Vítajte ľudia nového videa, to je Martin TP105 s novým videom v stredu. Dneska si povieme, ako som sa dostal do Alkanovho videa alebo streamu. Poviem vám taký príbeh. Raz som si na telefóne pozeral Alkanov stream a zrazu len potom, že budú customky, tak zobral som môj Nintendo Switch, zobral som ho, išiel som, nejakým spôsobom som dosť rýchlo zapol Fortnite a zrazu som len pozeral, že čo to bude za mod, A boli to, vyskúšajte uhadnúť, bolo to Midas, the floor is lava. Tak poviem vám, že tak som to rýchlo pozrel, do chatu iba jedenkrát hodil kód a presne ten vám teraz poviem bol POP44. To bol ten kód, ktorý som mal v customkách. Pripojilo sa tam 122 ľudí a 22 ľudí to nedalo. Iba ja a ďalší ľudia to dali. Takže bol som veľmi rád vtedy. No tak bol som teda veľmi rád, lebo som sa tam pripojil medzi 122 ľudí. Dal som to. A dneska si ukážeme, tuto hore v karte to mám dané, že ako som sa dostal do toho videa a kde som bol. Ukážem si ten stream asi úplne od začiatku, aby ste to pochopili, že jak to bolo. Hral som na Nintendo Switch, tak prosím ospravedlňujem máš za môj gameplay, inak som naozaj lepší. Dámy a pánové, v dnešním videu uvidíte customky ve Floor is Lava módu. Dejte like, odběr se zvonečkem a pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, případně klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch. Moc krát všem děkuju za podporu a pojďme se do toho pustit. Jediný pravidlo pro první hru je, že nesmíte týmovat, jo? Žádný jiný pravidla asi nemám. Já nevím, co tady bude broken, co tady nebude broken, jestli budete jako outhealovat nebo ne, ale ještě mě úplně nestream snipujte, jo? Ešte som chcel povedať, že toto bola asi tak prvá hra, alebo to bola asi tak deň alebo dva po čo vyšla Midas, the floor is lava, len aby ste vedeli, že prečo tak hovoril. Když nebudete stream snipovat, tak vám budu vděčnej a jdeme gamesit, no. Kámo, tenhle má podtržítko za jménem, to bude strašný najeťák. Slyšíte mě? Jo. Yes, nazdar, tak jde to zničit. Vy budete slyšet asi moji hru, takže se vám omlouvám, ale jinak se nepopovídáme. Pohoda, all good. No, jako je mi vás trošku líto, protože podle mě budete v těžké nevýhodě, ale to zvládnete. Vidím, že Tobajs má za jménem podtržítko, takže Tobajs bude těžký najťák. Věřím v tebe. Dole? Tady u mě. Jeden ok? Dostal. Ty kráso, on byl schovaný za bednou. Počkej, No, nebo mě jde dodělat. Je u mě, malou. Bohužel, no, máte tu nevýhodu, že hrajete se mnou. Nevadí, no, ale děkuju za hry, borci. Já to respektejtím. Bohužel, ty lidi, kteří se ke mně napojí, tak jako mají tu smůlu, že si se mnou moc nezahrajou, protože tady bude hodně lidí potom lendit. Dospektejtíme to, pokud bych hrál sola, tak bych jenom čistě spektejtil, no. Teď mi je trošku líto těch frérů, že se mnou nezahrajou, že? Ghost se teď kouká, počkej, kde je Alkan? No neříkej mi, že Alkan kouká na mě, no koukám na tebe, zatancuj. No, ty jsi borec, kouká, jo, všichni, celá skvara teď jde tancovat. Goši, good luck. Já nebudu spektit celou dobu jednoho člověka, budu to přázovat, zkusím najít nějakou akci, ale nechci někoho No a teraz sa pripravte, lebo teraz pôjdem ja po tomto typkovi. Pozerajte sem hore. Sice to nebude dobre vidieť, ale pozerajte sem hore. Výhodňovat, protože většinou toho koho... A teraz pozerajte, vidíte? Martin TP105, moje meno. A môžete si teammatey mŕtvi. Mal som ich reboot kartu a teraz počujete, čo mi povie. Sleduju, tak vy tam potom jdete a stream snipujete. Chudák tady rebootuje, tak to úplně jdu pryč, ať se rebootnou. A presne toto mi povedal Alkan. Škoda, že som práve vtedy rebootoval, nemusel som rebootovať, bolo by to možno lepšie, lebo by na ne možno skôr by na mne dlhšie ostal, ale aj tak, bol som na jeho streame. A z toho mám strašnú radosť. Ešte tam som jedenkrát, tak chvíľku ešte počkám, asi tak 2 minútky. Budu hledat nějaký huntry. Ona je docela vlastně nevýhoda, pokud máte 4 kamarády, tak vy si tady můžete napojit 4 premate, no. Teoreticky, abych si mohl k sobě přizvat Jerryho a Leoška. Nevím, jestli bych ještě našel čtvrtýho. Čtvrtý by mohl být někdo random, ať má radost, že se k nám připojí. Zahráli byste si i s
těmahle hvězdama. Tady frajer poprvé má tenhle řetěz, ten šel vyzkoušet. Oni strašně tancujou. Yes, jedem dál. Já chci vidět akci. Uvidíme, co bude vlastně za metu. Jestli tady bude něco tak moc OP, že bychom to zabanovali do další hry. A tohle je taková první testovací. Hej, to je krásný ta láva. Nebo rozstavený zlato, jako, ale je to nice. Oni jeho teammatey riftli a on musí jít po svých. No pojď, ukáž nám edity. Hezky. Dobrý, Michael. Máš furt přátelí toho borce z Belgie? Mám. No tak to je konec. To je pro Michaela konec. Jeho teammatey riftli a on dostává push. Já ho budu sledovat. Sorry, pravděpodobně dostáváš push kvůli tomu, že tě sleduju na streamu, ale když už jsem ti to zkazil, tak já to dosleduju. A on má rychlý pohyby, to nebude špatný hráč. 15 damage dostanete, jakmile se dotknete zóny. Teda zóny, lávy. On si ubral 60 damage na lávu. Ta láva strašně pálí. No dobrý, ale vyváznu z té situace, tak já ti to... Tady se fajtí. Aha, to je ten tým, který střílel jeho. No hele, zase ho někdo fajtí, tak to dokoukám. No, chudák. On se úplně seškvařil v té lávě. A doskákal k kámošům. Schválně zachrání ho. To je ten Ghost, to je ten ze začátku. Pojď, Ghost, zachráníš ho? Jako ta láva stoupá. Ta láva hodně stoupá. No tak to je konec pro vás oba. Tak to je konec, oni umřeli. Normálně se škvařilo rozstavený zlato. Chudáci. Jedeme dál. No, tady chudák je nervózní trošku, já ho nebudu to. Nervózní. A teraz pozerajte. Presne teraz, jak vidíte, že tento typek strieľa na niekoho, to som presne ja. Vidíte, že som mal trošku, jak to povedať, blbé buildy, lebo hral na tom Nintendo Switch, že som na to moc zvyknutý, skôr hral na počítači a zero buildy, ale tu je vidieť, že som aspoň sa tam objavil dvakrát, lebo nejaký psycho ma dal pomaly dole, ale dal mi takú raketu, že som prežil tak s 10 hápkami alebo s 1. Teraz neviem matematicky, koniec to vypočítate a potom mi napíšte do komentárov. Kámo, pojď. Kráso. Swagger, kámo, s SMGčkem a brokovnicí. Absolutně ho nezajímá tady láva. Swagger, kámo, beamuje na 300 metrů s SMGčkem. Burstovacím ještě k tomu. No tak ukaž se, Swagře. Budu tě chvíli sledovat. Vidím, že máš kill. Máš strašně moc srdíček. Ty jsi úplně srdíčkovej. Teraz sme sa zase že snažili po ňom ísť, ale poviem vám, že už to moc nepamätám, lebo jak vidíte to pred jedným mesiacom, ale cca by to, sme to mali byť my. Na môj tým. To se mi líbí. No jo, Swagře. Teď tě bude pušovat. A ešte prepáčte, do toho skáčem, ale vlastne, vy ste to ešte vlastne nevideli, ale tých mojich teammateov som stihol rebootnúť. Víc lidí. Ty máš ještě k tomu takový výrazný skin, takže ti každý stream sniper pozná. Tak ale seš jako docela dost dobrý. Zatancuj. Jo, tancuje. Slyší. Aha, já jsem měl možná vypojený mikrofon trošku, tak teď už by to mělo být all good. All good. Ne, tak tohle nedělá to. Tak co to je? Proč mi to tu křupe? Šaualkané. Jo, Dobre ľudia, toto by asi z dnešného videa všetko, lebo zase mi, že sme tam už prebehli, obidva, že už tam nikto nebude z nás, môjho týmu a takto. Takže ďakujem, že ste toto video pozerali, boli som rád, keby ste mi dali like, Alka, toto je pre teba, keby ste to pozeral, tak ďakujem, že som mal tú časť byť s tebou. Ďakujem všetkým ľudí, ktorí mi dali odber aj like, bol by som za to rád, keď ho ešte nemáte. A nazdar u ďalšieho videa. Čaute.